Takže čau lidi, vítejte. U dalšího videa. Dneska si spolu zahrajeme Brawl Stars. A já potřebuji konečně získat velkou truhlu. Já už jsem se o to pokoušel minule, ale... Jak víte, prostě to nějak to nejde. Ti zabiju. Ty jsi to blbej. No, jo. Tak, yes, a ne, rozumíme to, yes. Yes. Dala jsme gola. Dej mi to. Sakra, tak co děláš? Ty jsi tak blbej. Jenom majku, ty jsme to byl dál. Hello. Hello, beauty pie. Vás se mám otevřel. Já jsem plus 8, ale to není to hlavní, ale Big Token, Star Token. 9, jich mám 9. Stejně jsem musel zahrát ještě jeden tady, abych měl aspoň to malou čas. Nějaký ten opening, teda, když už to tady je. Vždycky, když mám velkou čestku, tak se otevřu i tu jednu malou, takže... Musíme prostě to dát. Sorry, že teďka nemluvím, ale prostě se to můžu ani zapojit. Dáme se točit, dáme se... Aha, tak nejdem. Dobrý večer. Ach, máme 98% na našem trezoru. Co budeme dělat? Potopíme se. Tak, easy. Už máme minutu. No. Tak, tady je budíček. Tak. Už je to velký bod, takže... To je vstýpneš. Tak. Můžu se točit? Okay. Tak. Tady ty malý myšičky, nebo co to je, tak to je hrůza. Jsme dobře opevněný. Já hodím už se tady. Tak zatím vyřiďte toho robota, já tady budu opevnit základnu. Tak tady těch myší a co to je. Co tady děláš? Tak teď jak přežívám teda? Já jsem nějaký mistr. Kamo, já nejsem tvůj štít, když mám málo HP. Co dělá ten bo? Já bych si to nepostavil a já se vyspawnu a všechno zachráním. Easy. Dobrý den. Frontera marány, no tak to jo. Yes. Jsem vlastně nikdy ještě nepoužil svůj štít. Okay. Dobrý den. Obtisí zápe. No ten náš trezor.
Najděte si vlastní, sezbírejte si třeba coiny, nebo já nevím, co v tom je. Jo, vlastně gemy. Sezbírejte si gemy a... klidně si to tady udělejte nějaký svůj trezor, ale nekrajte náš. Tak. A pak použiju ten štít. Ne, bráníme trezor. Aspoň do těch 5 minut. 5 minut! 5 minut! Ne, 8 vteřin musí bylo. 26. OK, beru. A ještě bounty. Páno, jo, tak nám se hodí Dina. Dina. Dina má. Kámo, tak teď jaký jsme trio? Trio přes zeď. Zeďo trio. Tak já jsem hnedka chcípnul, ale... Yes, teď jsme zeďo trio, jak to. A oni jsou polo zeďo trio. Takže mě ještě to fajně. Ano, já to chcípám. To musím vyhrát, už vyhrávám, ale... tak teď jsem se ani netrafil. Tak prvný, že to mám nejde. Má tyková hlava. Yes. Já jsem přežil. Takový tykový zápasy. Stejně vyhráváme. Když vyhráváme, tak co tam chodíte? Akorát týdno to. Jak to bych to neříkal? Ale, tyhle, už tam chodíte? Jdeme zpátky. Zpátky! Ne, nechoďte nikam! Ne, nesmíme prohrát. Pojďte sem! Sakra, pojďte sem! Tak se nechoďte. My už prohráváme. No tak ty vole... jste blbý. Hej ty, my jsme vyhrávali, dokud jste tady nevyšli vy. To tak blbý zatře. Tam nedal. No tak tady už asi nic lepšího není. Já se asi vezmu... doufám, že budeme dobrý tým. No. Je to dobrý tým. Aha, on má sakura spejka. Tak já se nebudu použít. No, feel power. Ještě nám musím použít na chvíli úplně. Ne, ale teď už ji musím použít. Ona stejně chci pít. Oni vedou v jednu. Nechoď mi tam. Dobrý Martisku. Já jsem vyhodil. Nechoď tam. Nechoď tam. Hlavně, co jsem ti říkal. Ne, já jsem ti to vůbec neříkal. Vůbec jsem ti to neříkal. Musím chránit.
Ale doufám, že teďka teda neprohrajeme už. Doufám, že ten Mortis to umí, protože já to neumím totálně. Mortis, ty se chcípeš, tak já mám to zabilo. Je to jsme. Mám velkou čestičku. Já se podívám na procenta, jenže stejně nic nepadne. Ale OK. Takže mám procent 0,01713. Nic nepadne, protože to je... Nevíte, už mě se napadlo, ale... Ty tiketky mi daj. 8 gemů, yes. A tak za to si můžu koupit tiketky. Lobo Rambo. 5. Dáme si... Prýka. Kdyby tam rozbilit úplně, je tam naklepen jak řízečky. Jak nugetky. Kámo, tak to je nejlepší tým na světě. To dáme, musíme mít lepší než, musíme mít třeba 6-5. My jsme měli tolik tiketů, teda tolik tokenů, že vy ani nevíte. Co by nám to vyšlo na jednu čestku, ale to je jedno. Mně tohle už nikdo napadne, jakoby. To je to nejhorší. Bolí mě břicho. Co mám dělat? Tak. Bum. Dali jsme v dnešním díle. A co jsme udělali? To jsme dali toho byla na desítku, rozum na osmnáctku, na to jsme dali vlastně minulé. Já jsem úplně blbej. Já spám do betlogu, jestli to tak bylo nebo ne, ale pochybuju. To musíme vyhrát, protože kdybychom to prohrali, tak kámo. Jsme nejlepší tým na světě. Bum, bam, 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 tak, už vydržujeme. Skoro 2 minuty. Jsme skilly. Potřebujeme. Ve 14 by tady přišel další robot, ale teď musí nám zničit naší pejsku, to bylo naši... Jo, dobrý, on se položil na vozek, to je v pohodě. Jde to tam, já jdu sám. Pomáhám. Tak. Robota. Pojď. Co vyřídil 100 000 zásy 10 sekund, tak to ne. A my jsme hrozně dobrý, tak teď my dáváme ty roboty. Jsme lovci robotů. Třeba víc. Minimálně 5 minut.
A maximálně kámo 10 minut. Tak. Myslím, že to bude kousek, kde není tohle, tak není. HP. Dobrý. Musím rychle. Hoši, 4 minuty. 4 minuty už jeme. Jeme nepovolovat, musíme neustále jet. Vej 20, kam už vej 20. Kam se nepodělal, pak jsem minimálně vej 30 bych chtěl. O ne, 21, big robot. Big robot, pojďte mě zabít. Yes, my jsme je fakt zabili, ale teď přijou zlatý, ne, podle mě. Nečekaně jsem se nemýlil. A ty zlatý, to jsou takový potvory. Jsem myslel, že nám zabila jedbita, ale ne. Yes. 5 minut jeme, pojď 5 minut. Pojď 5 minut. Zabít tohle střelce, tak to je mega těžký. Vůbec 3200. Damage. Na 5 minut 4, co to bylo? To jsem chtěl 6 minut 4. Tak dostanem 150. A z toho mohlo být pro dnešní video vše, takže se vám video líbilo. Můžete dát like, odběr, komentář, všechno možný, zvoneček. Budu srát, takže zatím čau čau.